Takže chtěl bych navázat na svůj videodeník, který jsem skončil před Silvestrem. Vlastně, co se od té doby stalo. Na Silvestra jsem byl v Brisbane víceméně s Japoncema a pak jediná já a moje spolužačka z Brazílie Michelle jsme tam byli jiný národnosti než asijský, ale jinak to bylo perfektní, protože ty lidi jsou super a celkem jsem si to užil, když pravda čekal jsem o to trochu víc. Došlo pivo poměrně brzo, to je taky docela blbá věc. Potom po Silvestru byly velký naděje na práci, to jsem měl 3 týdny volna ještě a za tu dobu jsem, i když jsem zkoušel hodně věcí, za tu dobu jsem práci nenašel, takže po hledání práce potom přišla škola, která vlastně jsem změnil budovu. Byli jsme v nový budově s klimatizací a bylo to modernější, měli jsme najednou, i když jsem byl ve 4 stejné škole, bylo to najednou modernější, měli jsme víc věcí a takže školu jsem si víceméně užil, bylo to dobrý. A pak se objevily další prázdniny a já jsem furt neměl práci, když ještě ve škole jsem byl, tak mě nabídli, že můžu dělat pro úklidovou firmu. Tak to jsem samozřejmě vzal, utratil jsem kvůli tomu poměrně dost peněz, abych si sehnal bílou kartu a abych si sehnal boty na práci, protože jsme měli uklízet někde na stavbách, tak abych mohl pracovat na stavbě. Problém byl v tom, že doteď mi nezavolal a furt mě píše, že jako jo, že až bude práce, že budu první, komu zavolá, kecá. Takže tohle byl průšvih, trochu to nevyšlo. A takže to se dá shrnout celkem jednoduše, co se teď událo. No. Teďka jsem jinak na Stradbroke Islandu a je to vidět, tohle je to nádhera, včera jsem ujel tuhle pláž. Fakt pěkný. A teďka, co bude dál, tak to bude to, že jedu do Sydney v pondělí, dneska máme středu, v pondělí jedu do Sydney. A v Sydney vlastně mi Pavel sehnal perfektní, bych řekl, práci, $120 na den, sehnal mi bydlení, takže tam už teďka ještě dopracuju asi měsíc tam mě zbývá, nebo jenom 3 týdny, asi jenom 3 týdny mě zbývají, takže to budu pracovat 3 týdny v Sydney a navíc já přijedu v pondělí, ve středu přijede spolužák David Leden, takže tam já ho ukážu mu, jak to v Austrálii chodí. To bylo docela zajímavý. No a jinak mezi tím, co jsem teďka čekal na to, až se zavolá z uklidovky, tak jsem pracoval pro Andyho jako elektrikář a ušetřil jsem poměrně dost peněz na to, abych do té Sydney mohl jet, takže to se mi podařilo dobře, takže nakonec jsem i pracoval. I pro Jimmyho kamaráda jsem pracoval, takže nějaký peníze mám, něco jsem si ušetřil. Asi tak stejně jako na farmě, akorát, že jsem nemusel utrácet za nějaký hrozně drahý bydlení a bylo to dobrý. Takže teďka nějaký peníze ušetřený mám, ušetřím ještě něco v Sydney, počítám, teda doufám, jestli to nevyjde, tak je to průšvih, protože už si začínám zajišťovat letenku domů z Melbourne kolem 6. června a byl bych rád, kdyby to nějak vyšlo, no, uvidíme. Je to všechno přede mnou, potom mám plán, že bych ze Sydney chtěl jet stopem do Melbourne nebo nějako se zvláštním způsobem přesunout, abych ještě něco z Austrálie viděl a že jdu do Melbourne, tak nasednout na letadlo a letět domů a ukončit tady moji pouť po Austrálii. Takže ještě ukážu